Vyvíjí furt, ale je všesměrovej, takže... Cože? Že je všesměrovej, takže slyší jako do všech stran, protože je takhle kulatej. Tam ten předtím slyšel jenom tím jedním směrem. Tenhle slyší úplně všechno. Slyšeli. Ne. Ukážeš nám, jak tam pasuje ta příčka? Já nevím, jestli tam pasuje. Ty nevíš, že tam pasuje? Jo. Tak maximálně uvidíme, jak tam nepasuje. No, ale teď ještě nepůjde. Mhm. Jo, tohle to dole. To je na zakytování, nebo se to ještě bude nějak? Na vybroušení a zatmelení. Jo. My máme požární příčku. Ale dobrý, na to, jak jsem si myslel, že to bude hnus, tak to je super. A je to teda jenom rovně nahoru, koukám, jo? Není. Není? Je to vohlý? Jo, vohlý, jo. Tak dobrý. No tak jo. A v Americe zavřeli úplně všechno, takže bílet blok nevíme vůbec, kdy dorazí. Tam jsou na tom hůř než my. I když těžko říct, jak na tom jsou, ale opatření mají takový, že nesmí jako fungovat žádná firma, kde je více jak 10 zaměstnanců. No on je hotovej. On je hotovej, jenom ho musí osadit. Tak podložky na ta metodu je přišly, na ta metodu hlavu. Ty jsou už tady, ty už jsou i zproclený. Ale teď je problém, že zavřeli Maďaři úplně hranice, takže je problém sem dostat ty věci z Maďarska, to jsem řešil dneska. To vyváží. Aha. Ale snad to nějak dopadne, že bychom to nějakému kamionákovi dali do kabiny nebo něco, víš, jako. Jenomže jaký problém, že to je z Maďarska na Slovensko a ze Slovenska sem, tak to je dvakrát problém, že? A je to čím dál tím horší. Kdyby byl v Alpách, tak se nemusím vracet zase v klínku. By ses možná ani nemohl už vrátit. V Alpách, ale teď už by ses tam nedostal. Teď už ne. No. A teď tam měl jet až za týden. Za týden. Přes let. Jo, samurajem, že by se jel do Alp. No, tak dobrý. To samý s interkulerem, že jo, že nevíme, kdy dorazí. Dva. Ne, od jedné firmy, ale Čecha, Liberce. Od toho kluka, co dělal Markovi, to sání. No a on říkal, že mají na Slovensku skladem ten, to jádro, ale že taky neví, kdy to dorazí. Tak snad to bude v pohodě, no. Jako se my normálně posíláme balíky a v pohodě tam chodí. Tak snad to bude dobrý. A co si? Říká do týdne, jak bude mít jádro. To je jaký problém? Bych proto zajel, ale tě nepustí přes hranice. Samuraj. Co? Samuraj. No, ale odběhy. Tu tyčku tady přivaříš ještě nebo? Nevíš tu, ale. Jo. Jak bude? Takhle? No. Asi takhle, no. Aby to nebylo moc zas. Říkal, aby nebyla moc venku ta tyčka zas. Jo. No a dobrý, no. Tady kecám pičoviny a už máme půl vlogu hotovýho. Teď je to zase celý rozebraný, no. Není moc co natáčet. Ale mikrofon je pěkný. Kde je?
Pojď sem, ty parchante. Máme nový mikrofon. To je nedobrý. Doufám, že to bude z toho slyšet, ale... Můžu zapnout. Mám, no. To bude. No, tak. Pro dnešek konec. Star. Čau. Máme korona prázdniny. Ty, ta příčka je fakt pěkná. Skoro od HGK. Já to budu moc prodávat. Jsi to dělal podle nějaké šablon, jo? Nebo budeš každému takhle jakoby to dolaďovat vždycky 3 dny? No, tak dobrý, no. Pěkná. Kolik za ní budeš chtít? No, asi 3 000 euro. Jsem to chtěl říct zrovna. To jsme nepřáhli. Jo. No, ono to vyjde podobně. No, pěkný to je. A tady teda bude ještě jakoby zavařený kus. Nebo to bude, jo. No, paráda. Ty vole, to tam pasuje jak od HGK. Tady to ještě další kousek, co bude pasovat. No, tak teď budeš hvězda. Hvězda toho vlogu určitě na 100%. Tak paráda. Jsem se nechal kvůli tomu ostříhat. No, tak to je dobře, měli otevřený kadeřnictví. No, tak to je dobrý. Už rozebíráme auto, jde do lakovny, do korona lakovny. Bude korona lakovna, nalakovaný. Zítra jde motor venku. No, tak zítra ještě vám ho natočím úplně celý odstrojený. Takže motorový prostor by měl být šedivý, jo? Jo. Protože ta barva vypadá dobře. No, barva vypadá dobře, to je? No, tak jo, no. Tak já to tam napíšu. A tady je jakože tady to, ale i tady to bude šedivý. Tady to. To jsou okresné kameny, plesno, zapáky. A to je tak. To musím hlavně s nima teda probrat potom. Problémy s tím koutrání především v zimě a na začátku jara. Spodek je modrý. Proto je důležité osvětlo bude šedivý. OK. Klidně může spodek jít taky do šedivý. Jo, to by to přestříkali do šedivý. To by to úplně jedno. Jo. To je blbost, že jo, by to šlo do šedivý. To by zase v Prahách se to muselo dělat jinak. A už kosy veze kozy. Čau. A na těchto těch kozách to bude v lakovně. Tady na tomhle se to může otáčet. Trošku nám to zrezlo venku, no. To se nedá nic dělat. Pak to bude modrý, asi taky.
jsi ve vlogu. Čau. Teda jdeme nakládat kasly a jedem do lakovny. Tak, zatím zdát. Tak máme naloženo. Tak a vyrážíme. Dobré ráno. Není tady vůbec závodák, máme tady úplně prázdnou dílnu. Dorazili nám tady bilet záslepky na vodní pumpu. Je krásný výrobek. Je to bilet. Držáky servopumpy. Je taky z jednoho kusu hliníku. Tady je vývod na vodu. AN20. A tady je mustr vytištěný na 3D tiskárně a celý tohle to vlastně jde místo vodní pumpy sem. Tady je originál vodní pumpa, kterou my jsme teda jakoby takhle zaslepili, ale pak jsme se rozhodli jít cestou tohohle toho, protože to bude mnohem hezčí. Tady tohle to líp už udělat nejde. A originál pumpu jsme tam taky nechávat nechtěli, aby pak třeba nezačala týct nebo něco, měli bychom zbytečný problém navíc. No už si můžu sundat trošku, když jsem tady sám, nikdo tady není. Každopádně tohle je paráda. Jsem rád, že nám to dorazilo, jsme měli objednaný dlouho. Ještě nám dorazily písty z vyvážení. Budeme skládat motor. No jo, nádhera. Že byla vyvážená klika písty, se trvá křemenice a tak dále. No my teďka čekáme, než bude nalakovaný auto, aby jsme mohli začít skládat, tak to tady budeme muset ještě pořádně uklidit. A pak se to teda rozjede ve velkým. Tak sledujte. Čau. Čau, akorát si jdu vyzvednout tlumiče. Tady ve firmě
pro tlum, který pro nás dělá tlumiče už pátým rokem. Teďka máme tady připravenou novou sadu na nový auto. Musím nechat dochladit turbo, protože jsem nejel úplně pomalu. Tady jsou hezký zatáčky. No, roušku. Roušku nemám moc rád. Ale je pěkná, co? Ladí mi k triku. Dobrý den. Jdu pro to. Paráda. Koukání, no. Od... Z čeho je tenhle tlumič? To je tenhle největší tlumič offroadovej s obrovským zdvihem, s kenema, z takový ty buginy. Jo, to je z buginy. No, z toho side by sideu. Tak jo. To má asi hodně měkkou pružinu. Připravení na Dakar. Tam se skládají pružiny, nejenom pomocná pružina, ale vyloženě se tam dávají pružiny různých tuhostí, kde se nastavuje zdvih těch pružin, jo. Nebo respektive zdvih, kdy jsou zapojené obě dvě pružiny, kdy se vlastně jsou sériově zapojené pružiny, a ve chvíli, kdy dosedne tady ta centráž na tady ty misky, jo, tak tu jednu pružinu vyřadí a funguje ta druhá, jo. Takže, jo, se, jasně, jasně. Takže se dá nastavit zdvih, jasně. Vlastně ty jední tuhosti. Že tady tohle to jenom bere ty pěkný díry a tohle to dostává ráno. Když to auto skočí, vyvisí to, tak aby to prostě naběhlo měkčí. Jo, takže to je masakr. To je potom i vlastně včetně. Můžu byste vysvětlit, čím se co nastavuje přesně? Já si tady vezmu k tomu nějaký štětný tlumič. Jo. Tady zrovna tlumič na Subaru N14, na STIčko, kolečko, kom je vysokorychlostní komprese, tím se nastavuje stlačovací útlum na vysokých rychlostech. Je myšleno vysoká rychlost stlačení tlumiče, ne vysoká rychlost auta. Mm-hmm. To znamená různý skoky, velké díry. Velkou díru, když to dostane velkou ránu, jo. Tak tím se ladí. To se ladí tímhletím. Jo. To znamená, když je to nejvíc utažený, tak to je tvrdý při velký ráně. A když je to povolený, tak velká rána, když, velkou ránu to normálně odtruží. Když to bude nastavený špatně na tu danou trať, bude to třeba příliš měkký, tak to bude po nějakém skoku nebo v nějaký velký kompresi, v nějakém kratu na doraz. Hmm. Naopak, když to bude moc tvrdý, tak to bude mít tendenci odskakovat a nebude to využívat ten zdvih. Jo. No, my máme takovejhle. Jako vrchařský, jakoby, dejme tomu. Přesně tak, to co je použitelný pro ten drift. No. Tyhle ty funkce jsou víceméně zbytečné. No. Tohle to je zrovna kopcový tlumič na takzvaný proto. To jsou auta, kde se používají hatchbackový kastle, které jsou dneska moderní a dávají se do toho vnitřky s Mitsubishi Evo. Tohle to je konkrétně na kopcovou fáby, jo, která má těhlice nápravy z Mitsubishi Lancer Evo 9. Nastavitelný odklon, nastavitelný zákon tlumiče, 30. regulace. Prostě to. Dobrý, no. Tohle ten způsob máme vlastně my na 90. No, každopádně, kdybyste chtěli na drifty, tak tohle to ideální volba. To je Race Pro. Top Race 3. Top Race 3. Jasně, já jsem to. Top Race 3 je tenhle ten model. A to je super, no. To funguje skvěle. Od té doby, co jsem to tam namontoval, tak se to auto začalo chovat úplně jinak. Předtím jsem měl pocit, že mě to auto chce zabít a od té doby už jezdí dobře. No. Tak děkujem. Jo, já taky děkuju. Ještě můžem... To je mazec. To jsou prostě... Základně se to liší prostě hlavně teda dílkou tuhostí a ještě od každé dílky máte všechny možné tuhosti, takže to je takhle rozdělené. To nejde takhle říct, nejde jsou to pružiny, které jsou univerzální, je prostě pružina, která má tuhost 148 Nm a je dlouhá 170 mm.
použitelná třeba na kopcový tlumiče, na veškové stavitelný, a pak jsou pružiny, které jsou vyloženě atypické a jsou vyloženě na konkrétní aplikaci, na konkrétní zástavbu a nedá se použít na nic jiného. To jsou třeba pružiny, které jsou umístěné mimo tlumič. Já. My používáme tyhle ty zrovna. Přesně tak. Jsou univerzální a prostě teda se hraje jenom s dílkou a s tuhostí. A my určitě jsme měli různý dílky. Ale... Pro vás je podstatná ta tuhost. No jasně, jasně. Já musím navrhnout tlumič a pružinu tak, aby dílkové vyhovovala ten tlumič. Určitě, no my jsme potřebovali další kvůli tomu, že jsme měli větší zdvih a tahle ta už by to nepobralo. To je možný u té jedné verze těch tlumičů, jsme používali další zdvihy. No, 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 to určitě. Jsme další zdvih a tam byla na 100% takováhle pružina. To byla hodně dlouhá. Je to možný, ale pak jsme ty zdvihy zkracovali. Pak jsme zase zkracovali, zároveň jsme to trošku přehnali. Zároveň s těma nápravama. Jasně, tak teď už to bude snad úplně super. Už to máme relativně vyzkoušené. Jo, tak už ladíme jenom detaily. Tak díky moc. A pro hlídku. Tak zatím. Chcete něco vidět? Akorát nám dorazily díly z Eloxu. Sání a požární příčka, Sahara na chladič, Expanska. Takže to je eloxovaný, kompletně ošetřený. Hlavně to sání vypadá skvěle. Je bomba. Je se mi to při balení trochu posralo, ale snad to bude OK. Aspoň doufám, že to z toho půjde pak sundat. Tohle to je požární příčka. Zasedačku řidiče. Vypadá to skvěle. Pohodička. Tohle je Sahara dozadu na chladič. Ty černý to vypadá úplně jinak. Doufám, že se vám to taky líbí. Ještě nám dorazily tlumiče. Tohle jsem vám už ukazoval. To je skvělý výrobek. Miluju tohle. A věci toho typu. A už se nemůžu dočkat, až přijede takovýhle blok motoru. To bude žrádlo. Tak se těšte, až to vyjede. Čau. Sometimes I